Pianisté, krásný den, tady Filip a piano s Filipem. Pokud máte 10 minut času a chcete si něco pěkného na klavíry zahrát, tak mám pro vás další improvizaci. Je to velmi krásná improvizace a není příliš náročná, takže to zvládnete i začátečníci. A pojďme se rovnou na to podívat. Pravou ruku umístíme do pozice G až E, přeskočíme Ačko, protože každý prst si najde jednu klávesu. A pojďme se zatím v první fázi začít pohybovat po tělech pěti tónech nahoru a dolů. Posloucháme, jak to zní. Můžeme u toho uvolnit třeba i tělo, rozhýbat se v pasu, ať tóny jsme stuhlí. Tak. Pravou máme, pojďme přidat levou. A ta se bude pohybovat v oktávách. Pokud oktáva je pro vás moc, nedosáhnete třeba, nebo je to moc náročné, vemte si jenom C-čko, a nebo oktávu C-čko, jo? A půjdeme pěkně po tónech dolů. A pak třeba zase nějak zpátky, jo? Takže pojďme na to, takže... Rytmus máme teda raz, dva, tři, čtyř, raz, dva, tři, čtyř, raz, dva, tři, čtyř, raz, dva, tři, čtyř, raz, dva, tři, čtyř. Třeba na Ačko zase a G. A znova. Teď například přeskočíme Bčko, jdeme rovnou na A. Tři, čtyř, F. A znova C, další kolečko. A G. Tak pokud tohle zvládám, tak začnu v té pravé ruce více náhodě ty tóny volit, ale pořád nemám rytmus žádný, jo, v tom, takže. Trénujeme trochu i koordinaci v tomhleto. Míchám trochu i tu levou. Tak, v dalším kroku přidáme rytmus do pravé ruky. Takže začnu zvýrazňovat nějaké tóny a přidáváme delší, na který se zastavíme a tak. Jak to bude znít? Nějakou jinou levou. Levá může taky vyplňovat rytmicky, pokud zbyde nějaký prostor v pravé ruce, tak levá vyplní rytmus. Tím pádem to bude pěkně do sebe ty ruce zapadat rytmicky. Bčko už dlouho nebylo, tak ho například dám, jo? Tak, to je krok číslo 3, přidali jsme rytmus. Dále můžeme do pravé ruky přidat ještě F-ko, takže takhle posunu tu ruku ještě na další klávesy, zvýším ten výběr a v levé ruce začnu používat i E-čko trochu, jo, když se mi zachce. Takže.
ty místa, kde se takhle zastavím, mám tam bas, tak zní moc pěkně, takže to využívám. Rytmus v levé ruce, jo, taky. A dokonce jsem dal i Ačko v pravé ruce. Jo, takže můžete využívat potom celý ten rozsah. Od toho je ta improvizace, že začínáme jednodušejc, abyste pořád měli nejlepším kontrolu a přidáváme pokročilejší a pokročilejší věci. Takže to je nápad pro dnešek. Ještě si přetočte ještě video a všechny ty fáze, jak jsme procházeli, si projděte. Takže bylo to napřed pravou rukou, procházím nahoru a dolů, přidám levou, zkouším si všechny možnosti od C až do F, pak přidám rytmus do pravé ruky, pak přidám další tónové možnosti, které mi odemknou další tóny pro melody a případně levou ruku, takže využívám i Ečko nebo Fko, případně v té ruce jsem pak ještě použil Ačko, jo, takže vlastně tady celý tenhle rozsah máme k dispozici. A pak už jenom na vás, co si chcete vytvořit, jestli více rytmickou improvizaci nebo více zpěvnou, pomalejší, taky záleží podle vaší technické úrovně, co zvládnete. Jo? Takže to je inspirace pro vás. Hodně zábavy přeju. Pokud se vám video líbilo, hoďte mi tam palec nahoru, ať se to dostane k více pianistům. A více pianistů si může improvizovat. A přihlašte se případně k odběru, abyste nezmeškali další videa a můžete taky mrknout na mé webovky pianosfilipem.cz a my se uvidíme u dalšího videa. Na viděnou.